A dámy a pánové, je to tady, jsou tady dvě hvězdy letošního podzimu, nebo zimy, nebo konce roku, velké sportovní hvězdy Česka, Radek Štěpánek a Tomáš Berdych! Vítězové Davisova poháru 2012. To jsme vám přivítali, připravili krásné přivítání, že jo? Děkujeme. No a my myslíme, že si to zasloužíte teda, pánové. To si opravdu myslíme. Já teda jsem samozřejmě to sledoval s velkým napětím, nejen s napětím, to si pak ještě možná ukážeme, ale nejdřív teda gratulace, tu si nemůžu odpustit, oba jste byli obdivuhodný, úžasný. Byl to krásný zážitek, jsme na vás hrdí a zase jste nás malinko proslavili. My, když takhle něco vyhrajeme, tak to musíme umět oslavit, ono toho tolik není. To je pravda. No, ale na druhou stranu, třeba vy jste vždycky říkal, že to jednou vyhrajeme, že jo? Taky to tady je. Ne, ale já to nechápu, jak jste o tom byl tak přesvědčený? Tak přesvědčený člověk musí věřit, musí si jít za svýma snama. Já si myslím, že jsme o tom byli přesvědčení oba dva, nejenom já, ale samozřejmě dokázali jsme to spolu a ta víra v to byla, i když samozřejmě jsme zažili těžké prohry, jako třeba to předešlé finále, ale myslím si, že to nám pak zase tady pomohlo, ta zkušenost. No tak ten zápas tady byl úžasný. Ještě mi řekněte, oni, že jo, ty komentátoři nám to vždycky vysvětli, já myslím, že to je docela dobře tady v tom případě, že jsme vybrali schválně tenhle povrch. Jo. A jak jste to vybírali, že jste řekli, potřebujeme rychlej na Španěli? To je výhoda vlastně toho domácího prostředí, kdy si člověk může určuje. A co kdyby tam byla škvára najednou? Tak kdyby a my jsme řekli, my hrajeme škváru leto tady v Česku. To už taky nejde, to už taky zakázali. Oni to trošku, jsou standardy nějaké. Už jsou docela do toho dali nějaké pravidla. To dřív bývalo. Třeba. Ale dřív to šlo, že by jsme řekli, my to zaprvé to jdeme v dolíku a za druhý na škváře. A to by dneska už neprošlo. Dneska už by to neprošlo. No a pak tam mám pár takových nejasností. Za prvé, proč vždycky třeba při té čtyře i vy, i ty Španělé si dáváte tu ruku před pusu? Jsme se pak kvůli tomu pohádali celá rodina. Protože začali mě říkat, že jsem blbej já, že proč byste to jako si nedělali. A já jsem říkal, tak oni to dělají možná podvědomě jenom, že se jako raděj, tak člověk má v podvědomí, aby to nikdo jiný neslyšel. To jste měl pravdu. Jo. A je to kvůli tomu, no. No ne, protože pak byli teoretici, kteří říkali, oni když to nebudou, tak to bude někdo odezírat a vysílačkou řekne to těm druhým. A já jsem říkal, to nestihne asi, ne. Vysílačkou ne, ale samozřejmě dá se odezírat. Jo. Dá. A ještě mi řekněte, co si říkáte třeba? Já to vosolím, připrav se, nebo to říkáme až na večeři, kdo si jo. To jak vosolí, ale vlastně říkáme si to, kdo kam ten servírující bude servírovat. To tak víte, jo. To občas. Myslím, že byste hlavně pořád tam dělal s těma míčema takový. Jste to furt študoval, ty míče, že? Já jsem je neštudoval, ale... Ale on každý tenista si to tak prohlídne vždycky a vybírá si, to jsem si však to hodí, tak frérsky tohle nechci, tohle zmetka, ale pak se vás vezme v dalším servisu, mu je dobrý najednou, ale... A vy jste tam dokonce něco ukazoval na Empire, že jo, tomu rozhodčímu. Něco se vám nezdálo na balónech. Myslím, že vám. Myslíte si to správně? No a teďko dávejte pozor, a tohle jsou mý jediný tři míče, jo. Já vám když tak dám další. Jo, to dám jako vy, ale... No a teďko, tak jako mě posuďte teda. Jako, co se na tom posuzuje? No, to jako... je dost těžký, oni jsou noví, takže jsou všechny tři stejný. No to jsem si myslel. No a co tady mezi těmahle nevybíráme. To vememe dva a deset. No, já ne. Ne? Já vždycky vezmu čtyři, jeden hodím na jednu stranu, druhý na druhou. Jo, máte takovej ceremoniál. No. A pak, já nevím, jak parťák, ale já si vždycky vybírám na první servis ten, co je méně chlupatější, aby byl rychlejší.
a ten víc chlupatější na druhý servis. No a to jsou chlupatý v rámci toho, jak jsou ohraný. Přesně tak. Když jsou noví, tak jsou všichni stejně chlupatý. A vy jste tam reklamoval něco jako, počkejte, já si je vezmu, to jsou jediný mý tři míče. Ale vy jste reklamoval jako, že je teda moc ošoupaný, nebo ne, co? Já jsem reklamoval to, že některý krabice, ono to vlastně přijde v obrovský, no, v obrovský krabici, kde je nějakých 70 plechovek a některý prostě jsou míň kvalitní a ty míče jsou měkký. Aha. Takže vlastně, když tohle se stane, protože to cítíme na raketě, když ten balon odehráváme, jak je to měký nebo tvrdý, tak jsem vždycky reklamoval. Reklamoval, že chcete tvrdší. Ano. Na druhou stranu, když se na to člověk dívá, tak ono je to, ta hra je strhující taky v tom, že tam teda nikdy není jaksi rozhodnuto, že jo. Když jste třeba začal, jsem si říkal, no ty půjdeš Španěláčku, to uvidíš, jo, to bude španělský ptáček, že jo, a tohle. A pak z toho byla rubanice, že jo, na 500 a já jsem se na tom sám vyčerpal. Jako víc, než jsem čekal, protože já dokonce pak se bojím jít o televize, protože jak jdu o televize, tak vy se ve výkonech zhoršíte, já nevím, jestli to víte. To je. Ale já když koukám, tak to jde, jakž tak. Odejdu, hele, a gem v hajzlu a všecko. Ale řekněte mi, co se třeba honí tak člověku hlavou, když právě se to takhle zlomí, že vede a teďko ten ho dohraje, ten hráč, že si člověk říká, teďko tenhle gem musím vyhrát, nebo myslí na to vůbec, nebo jenom na balon? Ne, myslí na balon. Jenom na balon. Opravdu po co nejmenších jakoby úsecích toho zápasu. Protože když by se díval moc dopředu, tak ho to vyvede z koncentrace, ztratí se jak kdyby v tom zápase. A to bych měl já. Abych myslel na sety celý. K tomu byste došel. Jo? No. Myslíte jenom na ten balón, teď který zrovna bude. Skončí a zase znova. No ale, a druhá věc je, že strašný nápor pak se ovládá před těma lidma, že to člověku nevíde, ne? Jako myslím si, že já aspoň třeba jsem byl vždycky vzteklej hodně, ale tam to nejde dělat, že a ono to ještě potěší toho soupeře, ne? Právě. Potěší mu to vlije krev do žil. Když vidí, že ten druhý je rozhozený. Tady v tom posledním zápase, ten Španěl, on se pak usmíval, ale to už blouznil asi. On s váma prohrávala, tak se jako usmíval. A já jsem si říkal, ten už zešílel možná. Ne, on nevěřil tomu, já jsem si to pustil potom znova, on nevěřil tomu, že jsem skočil rybičku na ten volej. Tu rybičku tu máme, hele, to si na to podíváme. Ne, tak ta rybička, tak to byl zážitek, že jo. Já to dělám taky, ale ne na takovémhle povrchu, jo. To není úplně dobrý, to nedoporučuji. Na trávě bych to ještě pochopil. Ale nervy musí mít, to je jasné. Tady je. Báječně rápu, rybička pomohla. 30-15. Ale moc se uspívá. Almagro tomu nechce věřit, kroutí hlavou. Tak teď se ukázal. Pan srdca. Ještě to bude zpomaleně. To tady dlouho nebylo. Na tvrdém povrchu položil Radek své tělo na zem. Loket, neloket, ten si musel pořádně sedřít, ale tenhle bod udělal a pak to pořádně rozpumpoval. Kouzlo. Děkuji. Kdo je to obdivuhodný, já z toho všeho umím tohle. To bych mohl dělat. Ale tak jestli se nepletu, on si asi při zápase člověk neříká, teď dám rybičku, nebo položím tělo na zem. Prostě tam jdete, hlava, nehlava. On taky říkal, že vás takhle v životě hrát neviděl. On asi pochopil v určitý chvíli, že proti sobě má soupeře, s kterým ještě nehrál. To je spíš otázka pro něj. No, že jo. No ne, ale tak vy jste se musel cítit taky v nějakým zvláštním zápalu přece. No, určitě, tak já jsem se cítil v tranzu. Že jo, v tranzu? Byla to životní šance, šli jsme vlastně zatím, říkám, dlouhou cestu a teďka to bylo buď a nebo. No. Buď a nebo. A jak to bylo třeba o té přestávce? Mezi zápasem tady Tomáše a vaši, tak co se tam dělá v šatně? Tak zrovna po tom mým zápase to nebylo asi úplně ta nejpříjemnější chvilka, si myslím, protože... No právě, no tak, ale to je zajímavější, byli co... Byli jsme ve vedení a pak, že jo, Federer předvedl výkon, jaký předvedl, no, a vůbec strašný. Moc šancí nedal. A to bych taky považoval ani mě, ani Radkovi první den, ale...
Říkám, opravdu to bylo fakt jenom o... Ale co se tam dělá, takže člověk to... Radek se připravoval. No jak se Radek připravoval? Rozcvičoval se. Já jsem se vlastně rozcvičoval, šel jsem se rozcvičit, vždycky mimo šatnu se jdeme rozcvičit. Vlastně Tomáš přišel z kurtu, smutný, zklamaný, tak jsem ho obejmul, protože opravdu odevzdal všechno, co mohl, udělal to nejlepší, co bylo možné, ale Ferrer hrál neuvěřitelně a řekli jsme si prostě, že teď je to buď a nebo. A dali jsme si náš týmový pokřik, pustila se naše týmová písnička a vyrazili jsme do boje všichni. Jo. No ale máte nějakou specialitu třeba, co musíte mít před zápasem? Tak, jako v rámci té své přípravy? Tak nějaký... každý máme rozdílnou rozcvičku, každý potřebuje k tomu něco jiného, má svý rituály, takže ty si držíme. Na ty si nenechá nikdo šáhnout. No a do toho často během toho zápasu, to vy nemůžete vidět, ty kamery snímají ty vaše partnerky. A my sledujeme ty partnerky. A sledujeme, jestli oni sledují vás. No, umíte si to představit, že vyhrajete a kouká někam jinam? Na to nemáme čas, to sledovat, zase my. Na to se chtěl vědět, jestli se tam občas juknete, jako, nebo tak. Ne, když skončí balón, tak... Jo? Tak to jde, ale to, tolik toho času tam opravdu není. No, no ne, když skončí balón, tak se tam tak mrknete, jako jo. Jenom tam teda. Buď to na trenéry. Na trenéry a taky. Na co říkáte tomu hekání, zejména u těch ženských? No, nejsem úplně toho zastánce. Nejhorší je, že už se to dostalo to. I na komputry, jo. Já to hraju na komputry a tam už to taky heká. A tam už hekají i chlapi na komputru. A měl nedávno jednoho hráče a on mi začal kvičet uprostřed se. Aha, opravdu. Ne, ale tak já si vždycky říkám, to je ta koncentrace a to všechno, ale je to takový divný v tom tenise. Myslím, že to je moc strojený. Jo. Mi nikdo neříká, že tohle někomu pomáhá. No tak... A není to přirozený. No jo, ale ne v tenise, že jo? No jasně. Ale ten tenis taky se tak jako bulvarizuje tímhletím, protože to si říkáte, slyšíte od vedle, aha, tam jdu rychle podívat a on tam tenis, že? No. Ale vy jste teď podovolený, pánové, že jo? Teď si tady pinknete něco v extralize a pak do světa. Přesně tak. Hned po štědrým dnu. Hned po štědrým dnu. Já teď právě dopinkám a pak teprve budu mít volno. Ale ještě bych vám rád ukázal, abyste si nemysleli, že dřete jenom vy ten Davis Cup, nebo že to je jenom vaše zásluha. Bych vám rád ukázal, jak to vypadá u mě doma, když je Davis Cup, protože to natočil můj syn Adam proti mý vůli. Ale vám to rád předvedu. Blbej se. Hej, poši. To je Achim. To je poslední balon. Štěpánek, Tomáš Berník. Vy jste si nemysleli, že dřete jenom vy, jako. Tak příště, kdy, doufám teda, že bude někdy příště, když budete fanit, tak bychom si podovolili vám věnovat jako velkému tenisovému fanouškovi. Ne, to jste moc hodný. A to byste viděli, to je poslední balón. Ten běžnej set, to já se stavím za hráče. A servírujeme společně v podstatě. Tomáš Berdych, Radek Štěpánek. Okay.
Tohle. Jako stranou. Jak říká to slovo? Díky. To slovo. Těm Vánocům.